A tak si zaspíváme tu naši, jak to bylo. Hiya hiya ho, a ve žlutý káře a místo mám. Hiya hiya ho, a dám nám tu káru řídí rád. Hiya hiya ho, a Petří neví kudy, a Petří neví kudy kam. Petří nesnace neví kudy kam. A hiya hiya ho, a Maxi sedí dál a dál. Hiya hiya ho, a Honza jednouká dál. A Verča směje dál a dál. Hiya hiya ho. A druhý kon. Hiya hiya ho. Hiya hiya ho. A na hiya hiya ho. Už jsme jenom tak 500 km daleko. A dalších 8 máme před sebou. A vůbec jsme se neztratili. Mně furt někdo píše? No? Dane! Počkej. Tak teď tě prásnu, mám ti natočený a pouze. Napiš ty. Strašný.